Kdyby to nebylo napsané na krabičce a tady třeba i na tom nemůžu říct steklo, on to je spíš takovej klips, tak bych vůbec nevěřil, že tenhle nůž je od Bekra. Řekl bych, že to je Kondor, ale zpracovaný jako Tops. Tenhle nůž navrh pan Dave Wenger, to je americký nožíř, a dal mu zajímavý jméno, znící Viktik. Můžu to takhle říct, protože to zní seversky, zní to skandinávsky, možná až vikingsky, a není to nic jiného než zkomolený německý Wichtig, důležité. Když americký nožíř řekne německý slovo, tak z toho vznikne vikingský výraz Wichtig. A má to být záložní bushcraft. Je to teda masivní, robustní, spíš teda to je daný tou rukojetí. Osazný koncovky těch, to jsou spíš nejty než šrouby. Zelená mikarta, no tu zelenou tam moc nevidím, ale to možná ze zelená po tom používání. A tady vidím spíš pískovou. Nevadí. Čepel 1095, to by odpovídalo třeba tomu Topsu. Celá neobvyklá ocel a skandy výbrus. A ještě dutej. Lehce. Trošku plnější do ruky, to já nemusím. Ale k takovýmhle nožům se to hodí, protože tomu dávají potom velkou sílu. Masivní rukojeť a trošku kratší čepel. Taková skvělořezbářská, bych řekl. Opravdu zajímavý úkaz. Ale svět se mění, nabídka nožířských firem taktéž.